Nazdar všichni, já jsem Arvi a vítám vás u velmi očekávaného videjka z OMSI 2. Ano, 4. prosince nám do OMSI vyšel addon nových autobusů, jeden z tohohle z toho packu vidíte už tady nachystaný na mapě v OMSI 2. No a v podstatě celý dnešní videjko bude o tomhle z tom autobuse. Samozřejmě zmíním i mapu, na který pojedeme, ale většinu času se budeme věnovat právě tady týhle z té novince. Takže pokud se vám bude dnešní díl líbit, určitě nezapomeňte hodit like na tohle videjko, pokud jste tu nový a ještě neodebíráte, přihlašte odběr se zvonkem, ať vám žádný další videjko z OMSI 2 neuteče a budu rád, pokud mě napíšete nějakou zpětnou vazbu dolů do komentářů. Tak jo, pohodlně se usaďte a začínáme! Vítejte zpátky po intru, asi bych jako největší novinkou měl začít autobusem, ale jako vždycky autobusy nechám úplně nakonec, takže v dnešním díle se projedeme na české polofiktivní mapě Středočesko verzi 1.0. Já jsem se teďka nedávno bavil s autorem a jen tak jsem nadhodil otázku, no jak vlastně ta mapa je moc fiktivní a jak moc je reálná. Tak mě dal vlastně za pravdu, že asi tak 30% té mapy je reálný a zbytek je fiktivní. Takže i když se tady vyskytuje mnoho českých objektů, tak většinou jsou sezbíraný z runých map, jako je třeba fiktivní Unhošť. A když už slyšíte, že je to z fiktivní mapy, tak tahle ta samotná být reálná nemůže. A taky samozřejmě třeba jsou tu trošku upravený některé třeba části mezi vesnicema, co se týče třeba nějakých úseků v lesu a tak podobně. Aby se to třeba s těmi jízdními řády zvládlo. No a poslední věc je, že vlastně linky na téhle mapě nejsou ještě v plný délce, takže jsou ukončený v určitých vesnicích, kde doopravdy nikdy nekončí. Což mě nahrává na to, že tady pojedeme dneska linku číslo 440, odsud ze Štěchovice Masečín do Štěchovic. A protože to je velmi krátká linka, tak si ji zajedeme dvakrát, tam a zpátky, akorát po každé v jinou denní dobu, respektive po druhé si ji už vezmeme večer. No a na téhle lince pojedeme s autobusem Irisbus Crossway 12,8 metrů. Je to autobus z nedávno vydaného addonu Irisbus Intercity Pack, který obsahuje celkem 7 modelů. Mám na něm Repaint Icon Transport pod dopravcem ČSAD Benešov, který tady na Středočesku jezdí, a tenhle ten repaint v popisku nenajdete ke stažení, protože zatím mi byl dodán jako soukromně od Peťulínka společně s upravenými texturami uvnitř autobusu, který vám můžu sice ve videjku ukázat, ale ke stažení je dát nesmím. Takže pokud přijde nějaká další verze Středočeska, tak si myslím, že tam určitě najdete samotný repaint na tenhle ten autobus, ale ty vnitřní upravené české textury nejspíš ne. Co ale v popisku určitě najdete, taky odkaz na tu veřejně vydanou mapu verzi 1, kterou tady mám, a potom taky odkaz na zakoupení tohohle z toho addonu. My už jsme teda v kabině, je tady ta úplně normální palubovka, jakou z crossů znáte, už tu není Actia. Co si můžete hnedka všimnout, takže jsou tu tmavší textury v volantu i tady palubní desky. Pokud jste viděli můj stream, kde jsem to streamoval v den vydání, tak vám tady můžu teď dát nějaký prostřih pro srovnání. Ty textury jsou trošičku tmavší a mně se to líbí, takže jsem si tady tuhle úpravu od Peťulínka nechal, takže mám tmavší textury. Tak, jak vidíte, tak tady mám 9 stupňů a ta teplota stále klesá. Nevím, proč to tak je, zatím jsem to nezjistil, ale prostě venku mám nějakých 15 stupňů a ta teplota v těch krosech neustále klesá. Takže já si jdu nastartovat autobus a první co, tak začnu topit. Špatně se ty autobusy vytápí, moc to nejde. Většinou skončíte tak jako na těch 10 stupních a víc to nevytopíte. Takže elektronika, rozblikaly se tady všechny kontrolky na přístrojové desce a teďka ještě teda samotný motor. Tak, to už nám běží. Tak, jak je to tady s topením, tak si tady máte zapnout tenhle ten pomocný ventilátor. Dáme na max. A tohle to nejvíc do červená. Tak. Uvidíme. Moc to netopí, takže jestli mi budou lidi nadávat za nízkou teplotu, tak jsem proto udělal maximum.
No a teďka se tak nějak tady po té kabině podíváme, co tu je, co tu není. Tak samozřejmě tvořil to francouzský autor Kerskrole, takže tady českou kasu USV24C nečekejte, ani nějaký český IBIS, máme tady tohlensto. Já si teda ještě teda rozsvítím světla, ať se nám přístrojová deska podsvítí. Tak hnedka je to lepší, takže můžeme se na to podívat. Mám teda, abych vám to ještě ukázal a na začátku na to nezapomněl, tak tady máte mlhovky, co si můžete zapnout, tak já je povypínám. Potom, co se dostaneme později, chtěl jsem teda ještě ukázat teda tuhle tu kasu. Nějaký ovládání na ní není vůbec složitý, akorát musíte ze začátku dát tlačítko Power, se vám zapne. Potom musíte tady přiložit kartu, to se pípne a už vás to přivítá normálně. A pokud někdo bude chtít dneska jízdenku, tak můj rozhodně přes tuhle kasu prodává, takže vám to ukážu, jak na to, jak to tady funguje s tou kasou a prodáváním jízdenek. Pokud teda byste hledali kartu, tak je schovaná tady v šuplíku, tak to je tady, když tak tady společně teda ještě s eurama, to jsem nevyměnil. Tak, než se pustíme dál, tak si samozřejmě slyšíme tyhle zvuky motoru uvnitř, takhle to zní. Vzadu máte tady krásnou reklamu na to, že zhání řidiče pro svou firmu. Můžete tady otevřít i dekly a podívat se na fototexturu motoru. To vím, že jde. Boční myslím, že žádný nejdou. Akorát teda zase jde otevřít tady poklop k nádrži na naftu. Je to i se zvukem, to je dobrý. To si poslechnu ještě jednou. Super. No, jinak nic jináčího tady otevřít, ještě teda dveře a okýnka, ty jdou taky otevřít a zavřít. Tak, to by tak nějak asi bylo, můžeme se podívat, jak to vypadá zvenku, ten repaint je fakt povedený. Líbí se mi ho, jako Petulínek udělal. A asi se budeme moct vrhnout na ten vnitřek. Jinak nekritizujte mě za tu SPZ-ku, já jsem nevěděl, jakou SPZ-ku tam dát, napsal jsem Petulínkovi, říkal, je to jedno, hoď tam třeba tuhle, tak mě poslal tady tuhle s tu Jihlavskou, tak i když jsme na Středočesku, tak kolem Jihlavy a hlavně ve kraji Vysočina ikom jezdí, takže třeba tenhle ten si přijel semka do Středočeska až z Jihlavy. Tak. Dále tady tak máme normálně tachograf, tady je rádio, tady je teda ovládání topení. Tady jsou teda otevírání a zavírání dveří, jinak rádio funguje. Když zmáčknete tenhle ten knoflík, tak vám to spustí stanici, kterou máte v nastavení u rádia nastaveno. Potom dále tak je tady ten volant zmiňovaný, kterým si můžete tady nic teda, ale co funguje, tak těmihle dvěmi tlačítky si přepínáte tady ten display, kde si můžete, tady vidíte stav oleje, tady vzduchu v brzdách, ohledně tripu, kolik máte najeto. Tak. No, takže to by bylo. Potom samozřejmě volant si můžete tady takhle tak skrýt. Tak, že se můžete podívat i blíže na stav paliva, teploty oleje a tady potom dalších knoflíků, ale ještě předtím, tak když se stejně jako teda, jak to bylo v Evadisu, tak je to i zde. Tady tímhle s tím knoflíkem dole úplně u sedáčky si můžete ten volant uvolnit a nastavit si ho přesně podle toho, jak chcete. Třeba když chcete jako řidič vystoupit, tak abyste si nemuseli posunovat sedáčku, tak jenom takhle odděláte ten volant a můžete odejít, nebo když vám to nějak vyhovuje, tak si to můžete nastavit třeba takhle, jak potřebujete. Jo. Takže já si to hodím třeba takhle, zase to zaaretuji, aby to nikam neutíkalo a je to. Co teda oproti Evadisu nejde a trošku mě to mrzí, máte tady vymodelovaný i ten popruh s tím zacvaknutím, ale jako zacvaknout třeba aspoň zvuk, tak nejde, to tady není. Mám teda zvolený automat, jinak tady ty autobusy v tom Edonu máte jak s manuálem, tak s automatem, vždycky to záleží model od modelu. Tak, výška 3,4 metrů, no. Venkovní teplotu máme ukázanou zde, 14 stupňů, ale vnitřní teplotu, tu jsem jakože tady nikde nedohledal, že by se zobrazovala. Takže kolikže máme teďka? 6 stupňů, dobře. Tak to asi budou nadávat, že tu bude zima. Tak, pohledy do zrcátek, můžeme se třeba teďka posunout, tak tady je roleta, tu stahujete takhle myší. Tady si můžete otevřít okýnko takhle. Jo, zvuky jsou slyšet zvenku, takže paráda.
No, co tady je dál, tak tohle je zajímavý knoflík. To jsem v žádném autobuse ještě neviděl, že by bylo takhle řešený, respektive, že by to v OMSI bylo možné si vypnout a zapnout. Tohle je zastávková brzda, takže teďka to mám zapnout. Takže když otevřu dveře, tak se s autobusem nerozjedu, ale naopak, když si to vypnu, tak bych teoreticky mohl celou jízdu jet i s otevřenými dveřmi. Tak, tady v tomhle šuplíčku není ještě nic, ale my si tady zvolíme jízdní řád. Pojedeme 14.40, jo, za nějakých 7 minutek. A tady máme už náš přichystaný jízdní řád, ono teďka z tohohle pohledu je to vidět špatně, ale potom, když by vám to vadilo, tak si to odsuť můžete hodit takhle na volant, což je dost lepší, ale potom, když to během jízdy nechcete, tak to zhodíte jenom semka. Tenhle to tlačítko určitě si zapneme, protože to je z francouzských krosů. Když otevřete dveře, tak blikají blinkry, ty výstražný, takže to tady v Česku nemáme, nepoužíváme, ale když vezem nějaký děcka na nějaký zájezd, tak se to používá. Tohle je na zvyšování a snižování autobusu, tohle je nahoru, tohle je dolů a tohle je na, jak to říct, vyresetování, takže to vám to dá autobus do původní polohy. Teďka to tady zkoušet nebudu, jenom jako, že tlačítka fungují, jo. Takže to je tak. Ukážu vám tady nějaký screeny, když je autobus dole, když je autobus nahoře. Nějaký rozdíl tam je trošku. Tady tyhle ty tlačítka koukám, že ty nefungují. Jsou takový lajdácky trošku odbitý texturově, tak i modelově. Ty podle mě za mě schytali největší kritiku od všech, co se tak nějak k těm crossům dostali. Ale je zase pravda, že to jsou nějaký jenom, který prostě většinu času nevidíte. Tak. Roleta tady u řidiče, tak ta se stahuje přes knoflík, ten musíte držet a ona postupně jede, takže potom vidíte, mám roletu staženou. Nevím teďka, jestli se mi podaří dát nějaký pohled, aby bylo vidět i během toho, jak to vytahuju, že to jede. Jo, takže to funguje, to je OK. Takže tohle, když si zapnete, tak vám necinká, když si někdo požádá o zastavení, to já ale chci. Tohle je teda krampě, to tady nemáme, tohle je vypnutí couváku, vyhřívání zrcátek, vyhřívání oken, vypnutí, zapnutí motoru, baterie, tady tohle tak je teda rozsvícení uvnitř vozu, takže nahoru je to plný, dolů tak je takový trošku pár ledek, to se bude hodit hlavně při nějakých večerních jízdách. Co tu máme dál, tak to je takovejhle knoflík, který je trošku skrytej za tady tímhle s tím ovladačem. V horní poloze, tak to funguje pouze, když si otevřete dveře, tak se vám rozsvítí takhle nad řidičem. Je to fajn, když třeba potřebujete projet nějaký jízdenky, tak to je fajn. Jinak potom, když zase zavřete dveře, jo, zavírají se, tak to zase se automaticky zhasne. V dolní poloze tak to svítí, no. No a v dolní poloze tak to svítí vždy, když si potřebujete na něco v kabině rožnout. Takže já si to dám do té prostřední poloviny, přece jenom máme teďka den, takže svítit nemusíme. Světla puštěný máme, tady jsou varbliky a tady ještě dole tak to je bufík. Takže to by bylo tak nějak všechno, tady se teda žádný dekl otevřít nedá. No a teďka koukneme na ten zbytek, což jsou nějaký teda ty textury od Petulinka, tak to už můžete vidět třeba zde. Tady máte to hezky v češtině všechno. To, že máte být připásáni bezpečnostními pásy, maximální rychlost, nemáte se mnou během jízdy mluvit, tak to dodržujte. Žádost stop, to je skvělý. Ukážem si to v praxi, mám tady někde tlačítko stop. Ukážem si to za chvilku. Tady na dveřích, nouzové otevírání dveří, no a potom samozřejmě, tak když se podíváme dovnitř, tak ještě třeba tady nouzový východ a ještě někde tady měla být nějaká textura, jo, tak je to tady na boku, nouzový východ tady takovejhle, takže to je fakt super, Petulínek si s tím vyhrál, dokonce je i změněná barva nebo typ tady toho lina a nejvíc je toho tady ještě udělaného samozřejmě tady u invalidního vozíčku. Tak, tady dáme stopku, právě to cinklo, jestli jste to slyšeli, to si můžete když tak tím knoflíkem vypnout, jak jsem říkal, a tady u těch digitálních hodin, tak se rozsvítí žádost stop. Jinak tady je to napsaný francouzský Bien vu, což je vítejte. Tam se budou psát potom příští zastávky, až to naťukáme do panelu. Sedačky tu jsou normální, taky mají vymodelovaný tady ty cvakače na ty popruhy. Takže krása. Jsou tu i záclonky, takže uložený prostor nahoře. Takže je to fakt paráda. Super, super. Za mě mega dobrý.
Fakt se mě to líbí. Super. Tak, 6 stupňů držíme, za 2 minuty odjezd. OK, OK, takže asi pomalu čas vyrazit. My máme teda zvolený jízdní řád, takže ještě teda to naťukáme teda na ty panely. Takže linie 440 a route je myslím 01. Štěchovice, to ne, takže route 02. OK, Štěchovice Masečín, odsud vyrážíme, autobus samozřejmě i hlásí, takže během jízdy budeme hlásit zastávky, nepřijdete o to, takže taky super, to taky chválím. Ne každý autobus to umí. Tak, venku to napsaných na panelech máme, je to teda Kruger K+, není to teda český busečko, ale ničemu to nevadí, lidi nastupují. Takže nejvyšší čas, já už si teda zařadím, odbrzdím a dojedem si na zastávku pro naše pasažéry. Pohledy do zrcátek jsou OK, plynulost je taky dobrá, takže nemusíte se bát, autobus není nijak náročný, srovnatelně tak třeba asi jako třeba Karosa C954. Nevím, nepoznal jsem nějaký zásek razantní, který by nějak... Hele, já vám tam dojedu. Aha, můžeme vyzkoušet klaxon. Dobře, tak jsem právě zajel svoje cestující. Tak, jak teda koukám, máme osvícenou i SPZ-ku, což je taky super. Něco jako topení. Jo. Jo, máme, nebojte. Tak, dobře. Tak si na to asi budou stěžovat úplně všichni, jak to tak vidí. Tak, čas odjezdu právě teď máme, takže můžeme vyrazit. Jízdenku teda nikdo bohužel nechtěl, takže to když tak u nějakého z dalších cestujících na další zastávce. Já ještě teda zahlásím. Štěchovice, Masečín. Příští zastávka Štěchovice, Masečín, Chrástky. Zastávka na znamení. Tak, tady nějaký takhle na rožku ještě tabákovej malej obchůdek, dobře, ten je asi taky testy, jinak teďka během covidu zavřený. Tady je takhle položená cedule s označníkem. Dobře. Tak, co cestující uvnitř? Jo, ti jsou v pohodě. Takže to je fajn, opouštíme Masečín. Tak, příští zastávka je na znamení, tak musím bedlivě sledovat, jestli tam někdo je, abych chtěl přibrzdit. Tam nemáme, takže můžeme pokračovat. Tak, teďka jsme dlouho strávili v kabině, tak jsem na ten autobus jenom kouknul trošku zvenku, na tu fyziku. A když teďka zatočím, tak vidíte, jo, autobus se hezky houpe. Takže to je vážně pěkně udělaný, samotný model je taky dobrý, takže co jsem říkal, tak těch pár věcí, co jsem vytnul, to topení, některé ty tlačítka uvnitř a to, že si u každých, že si u každého z modelů nemůžete nastavit, jestli automat nebo manuál. Takže to je trošku chybka, ale jinak je to povedený pack autobusů, jen mně přijde, že když ten pack stojí nějakých 18 euro, třeba samotná hra stojí 30 euro, tak za tolik peněz máte 7 autobusů, které jsou v podstatě identický, tak mně přijde, že ta cena je trošku přemrštěná, že když už to má stát 18 euro, tak by tady takovýhle chybky tady být neměly. Takže to je tak na zvážení. Tak tady je stejně jenom zóna 30. Tak. Jinak s autobusem se jede fakt krásně. Fyziku má dobrou. Jestli mě tady něco očividně nějak štve. Možná akorát trošku tak to, že třeba nemáte u všech vozů nebo modelů autobusu na výběr, jestli si zvolíte automat nebo manuál, že to mají jenom některý z nich. A tak samozřejmě během nějaký doby se tady zase objeví nějaký český úpravy, typu že tady přibudou busečka i ta zmiňovaná kasa USV24C. Tak, tady paní chce s náma je, dobře, taky tady přibrzdíme.
tady, ale zima jak v lednici. Tak dneska nejedem s autobusem, dneska jedem s lednicí na kolečkách. Dobře. Tak, no, na příští zastávce vystupovat někdo bude chtít, očividně. Tak samozřejmě, když je to konečná už. Já jsem teďka nehlásil, že? To mi připomíná. Štěchovice nad horou. Tak ještě bych možná mohl říct něco k převodovkám, o těch jsem nemluvil. Já tady jedu s manuálem. Ten manuál je udělaný v pohodě. Není to tak, že by prostě nějak prostě se o to museli rvát, že by to neřadilo. Jen musíte počítat s tím, že to vždycky je tam nějaká prodleva. To musí jako vyřadit a potom až zařadit, takže když tak řadit s předstihem. A automat je víceméně taky v pohodě, dá se s tím jezdit. Tam nic nejde, tam dobrý, taky můžem. Tak a jsme tady, ve Štěchovicích. Zaparkujeme to tady. Tak, vyskočil nám jízdní řád, krásně vidíte, na takovýhle krátký lince asi není co zkazit. Tak, jinak potom teda ještě k autobusu, co jsem, jak tady šli skrz ten autobus, ach jo. Co jsem teda nezmínil na začátku, tak u autobusu je možné měnit určitý věci v setvarech v rámci repaintu, což jsou v rámci setvaru, v rámci repaintu, což můžou být třeba poklice tady na kola, nebo uvnitř autobusu určitý uspořádání třeba tyčí, panelů a dalších věcí. Tak, sice jsem teda během linky žádnou jízdenku neprodal, tak to prodám aspoň takhle. Takže když nějakou jízdenku chcete, tak kliknete sem, tady si vyberete z pěti nabízených, přestupní, nepřestupní, denní a tak dále. Takže dám třeba přestupní za 40, když se spletu, dám křížek a vrátí mi to zpátky, tedy když tak ještě jednou zpátky retur do hlavního menu a když chci, tak to tady takhle prodám a jízdenka se mi tady vytiskne. Tak a já to utrhnu a můžu prodávat dál. Tak já si oddálím ještě pohled, vyrovnám si ho a teďka teda bude druhá část vějka, o níž jsem mluvil na začátku. Pojedeme tu linku zpátky a pojedeme večer, aby jsme tak nějak zkoušeli, jak tady v krosu vypadá a funguje třeba osvětlení a další věci, co se dají ozkoušet jenom za tmy. Tak, v rychlosti se nám tady sešeřilo, už máme teda ten večer a jak jsem říkal na začátku videa, teďka pojedeme tu linku stejnou, linku 440 odsud ze Štěchovic, a to zpátky do Masečína. Z toho důvodu, aby to video nebylo zase tak krátký, protože jsme tady jeli jen nějakých 5 minutek, tak teďka těch 5 minutek zase pojedeme zpátky, tak aby jsme se s tím autobusem pořádně projeli. No a za druhé, aby jsme si taky nějak ukázali, jak tady funguje osvětlení a další věci v tom autobusu. Takže mám nastavený jízdní řád, já si tady v kabině na to rozsvítím, takže mám ho tady. Pojedeme teďka skoro o půl sedmí, takhle ze Štěchovic do Masečína. Už jsem to napsal i na paneli, jo, máme to tam, Štěchovice, Masečín. Jak vidíte, nepojedeme úplně v noci, ale chytli jsme ještě takovej pozdní západ sluníčka, což je super. Tak na to se mega těším. Takže my se teďka ještě podíváme dovnitř. Uvnitř to taky píše, vidíte, zastávku Štěchovice. Koukneme teda na to osvětlení. Takhle je teda plný, když to vypnu, tak takhle jenom nějaký jemný osvětlení, tak dám takovýhle. No a já si tady pod volantem teda dám jenom teda, aby mě to svítilo, když si otevřu dveře. Tak pro tuhle jízdu bych se ještě vypnul tady tuhle páčku, tuhle brzdu, takže bych se měl možnost rozjet i s otevřenými dveřmi, tak to potom tady potom někde vyzkoušíme. Tak, naše zastávka je tady, už tady na nás čekají nějací cestující, je jich teda víc. My jsme předtím jeli o půl druhý, tak to jich asi to ještě jich tolik nejezdilo. Teďka večer možná se tak poštěstí, takže my se tady ve Štěchovicích tady takhle otočíme a dojedeme si tam. Takže jo. No.
jezdit jsem úplně nechtěl. Jo, s takhle velkým autobusem se tady obtočit, no. Dobrý, vyšlo to tak. A schválně teďka já tady zastavím. Otevřu si dveře. Světlo se rozsvítilo a budu moct pokračovat v jízdě. Jo, funguje to jak má. Jen to teda nepříjemně píská. No, tak samozřejmě, že celou cestu nepojedu s otevřenými dveřmi. Jen jsem to chtěl vyzkoušet. A ještě teda si jdu z toho rantlu. Tak, dobrý. Tak, vy chcete lístek. To mi děláte radost. Tady my chceme denní dokonce. Dobře, takže lístek denní 110. Ještě lístek prosím. A jo, už ho máte. Prosím vás, nezapnout byste už to denní. Ne, ale zavřu si dveře. Tak. 3 minutky do odjezdu, tak já ještě teda čas jednou posunu. Tak, nikdo další se tu už neobjevil. Koukám, že tady vzadu svítí teda i SPZka, že je podsvícená. Tak to je dobrý, to se mi líbí. To je fajn, jak si cestující posedali. Ok, jde to. Tak jo. Já si teda už asi zařadím a vyrazíme na naši zpáteční linku. Tam očividně nejde. Štěchovice. Příští zastávka Štěchovice nad horou. Zastávka na znamení. Tak. Počkej. Prav mi ty pohledy. Tak, dobrý. Tam nic nejde. Tam také ne. Tak je to dobrý. To přebliknutí blinkru bylo dobrý. Chlape! Vy teda řídíte ten. On si tam zničil nic objevil. Tak, opatrně tady přes retardéry. Tak možná sice takhle večer by už se na to možná hodil menší vůz, ale tak jedem už tady s tím krosem. Jo, nějaký pasažéry tady máme. Tak, pojďte. Štěchovice nad horou. Zastávka na znamení. Příští zastávka Štěchovice, Masečín, Krásky. Zastávka na znamení. Tak, musím říct, že takhle večer to vážně super. Jo, do toho krásně rozsvícený všechny ty lampy, ještě ta obloha. Používám teda Sky Mod, myslím, že mod 9 číslo. Když tak možná i ten do popisku dám. Vypadá to s ním vážně skvěle. A ještě jak to doplňuje ten cross. To je taky skvělý. Vážně nádhera. To se mě vážně líbí, to je fakt paráda tohle sto. Jakože skoro jsem se tady na Středočesku jezdí vážně dobře, ale myslím, že se s ním dá užít i na spoustu dalších českých mapách skvěle. Třeba výborně se určitě hodí do Velkých Opatovic. Tak já schválně zkouším dálkovky. OK. Jo, jak jsem říkal, hodí se do Velkých Opatovic určitě. Hodí se určitě i třeba do Dolních Kounic. Do fiktivního Únhoště. Nevím, ještě určitě spoustu dalších českých mapek jsem takhle vynechal, ale v
podstatě na každou příměstskou nebo meziměstskou českou linku se ten cross určitě hodí. Tady nikdo nevystupuje, nikdo si nezacinkal, dobře. Takže tady jen tak projdem. Štěchovice, Masečín, Chrastky. Zastávka na znamení. Příští zastávka Štěchovice, Masečín. Tak dovezl jsem všechny takhle v rychlosti jenom do Masečína. V Kobu se ještě svítí, tak si tam můžete když tak skočit nakoupit. Tak, vyskočil mi tady jízdní řád, jsme tady dřív o 20 sekund, nevadí, tak to je OK. Ve voze už můžeme zhasnout, necháme postupně všechny vystoupit. Dobrá. Tak, zruším si už jízdní řád i s navigací. No a tak, to by asi tak nějak bylo. Myslím, že model je povedený, jako jsou tam určitý chybky, nějaký výtky, ale je tam určitě mnohem víc skladů. Myslím, že je zpracovaný dobře. Osvětlení uvnitř vozu je taky parádní. Není tomu asi co vytknout. Takže já s tím crossem asi zajedu trošku někam bokem, ať tady neblokuju dopravu. Tak. Teďka si zatáhneme ručku. Máme. Tak a můžeme tady povybírat i topení. A je to. Takže já pevně doufám, že se vám dnešní díl z OMSI 2 tady s crossem na Středočesku velmi líbil. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte hodit like nebo napsat do komentáře, případně přihlásit odběr se zvonečkem, pokud jste tu nový a ještě neodebíráte, tak určitě podpořte moji tvorbu odběrem. V popisku videa samozřejmě najdete ke stažení mapu společně teda se SkyModem, no a potom tam najdete taky odkaz na Steam. Zároveň s tím v popisku videa najdete i odkaz na můj profil na OFP Mafia EU, kde plánuju v příštím dnu, možná v příštích dvou dnech, vydat další nový repainty na tyhle ty crossové, tentokrát pro společnosti Zdar, kolem Žďáru nad Sázavou, další dva český povedený repainty a časem tam přibudou další, takže doporučuju sledovat, co ven do OMSI vydávám, ať něco nezmeškáte. S Crossway se rozhodně v OMSI ještě uvidíte, mám připravený další díl, který bych s nima natočil, takže nemusíte hned psát, kdy bude další. Bude, až prostě bude. Takže s tímhle závěrem bych se s váma rozloučil a uvidíme se zase u nějakého dalšího videjka anebo streamu a než se tak stane, tak do té doby zatím mějte se. We'll be right back.